Po ostrém startu přípravy v Bragance jsme vyrazili na první přátelské utkání. Naším dnešním soupeřem byla rezerva týmu Chaves, jejíž Ačko hraje druhou ligu. A proti nám se postavily mladé naděje portugalského fotbalu, které před sebou mají velké kariéry. Upřímně, byl to pro mě totální reality check, protože i když to byl jen přátelák, tak intenzita byla obrovská. Zvládl jsem tenhle extrémní test ustát, nebo mě zranění a vysoké tempo převálcovaly? Pojďme na to. První zápas, ty kokos. Jsem na to zvědavej, tyjo. Únava obrovská. Včerejšek a předevčerejšek. Dohromady 4 tréninky. Spánku málo. Je 7 hodin. 15 minut. Pískej konec, ty krát. 7 hodin 15 minut. Běžíme na zápas. A hrajeme proti nějakému Bčku druholigového týmu. Takže úroveň nebude asi špatná. Jsem zvědavej, jak dlouho budu hrát a na jakém postu. Ale včera jsem dostal feedback od trenéra, že technicky prej good, že to je spokojený a že musím přidat v agresivitě a v soubojích. Což jako chápu asi, protože kámo, není cvičení nebo trénink, kde by někdo nebo odešel zraněný nebo ho neošetřovali. Takže musím přidat prostě, no. Trošku do souboje a řádně se o to porvat, jako. Dneska to bude jízda, ty kráso, těším se na to, jsem na to zvědavý, ani nevím kam jedeme, tyjo. Ale sraz 7:30 je masakr. No nic. Před pár týdny jsem vydal tyhle ty stříbrné křížky a už jich zbývá asi jenom 17 kusů, takže jestli se chceš stát součástí naší komunity, tak na nic nečekej a najdeš ho jako první odkaz dole v popisku. A my jdeme zpátky na video. Puh! Tamhle už chilluje náš autobus. Do Baga. Zvědavý, jaký luxus to bude, jestli stejně jako na Tempíčku teda, co? Nebo o něco horší. Last week I was fucked up, now the bugs tucked, had to brush off. She wanna brush up, what's up? I'm in the flesh again, let the blessing blitz. Klasická zastávka na benzínce. Musím si koupit něco k pejtíčku, nějaký ovocíčko, jestli budou mít. Pak valíme směr zápas, kámo, už. Jsem na to zvědav, týjo. Sweater jollies, niggas amateur. They waiting on me for the fall off. You be holding your breath till your face tint the same color code, they match the amethyst. Shorty won't jump my bones and dead, cause I look like $1,000,000 and the flow hit like 1,000,000 bricks. I'm ganged up, I'm moving celibate, like I might never give a fuck again. These niggas never seen 100 bands, finna double back and hit that lick again. I'm gifted, I'm different. Pre-roll my dope, I'm lifted, I'm floating, I'm glitching. I'm gifted, I'm lawless, I'm itching. Young one, no smoke, you jawsing, he flouging. And they say he do a little this, he do a little that. He jump out the house, he flipping in racks. I spin around block, I'm dizzy off map. I'm on the go, be quick, calling us back. Wow, tak tohle byl totální masakr, kámo. Právě jsme dorazili zpátky z prvního přáteláku tady v Portugalsku a musím ti říct, že byla to teda fakt jízda. Jako už včera po tréninku večerním jsem se cítil dost unavený. Měli jsme 4 tréninky za 2 dny, takže docela hodně náročný. A chtěl jsem se večer protáhnout, ne kámo, já jsem chytl normálně křeč, když jsem se chtěl protahovat, takže říkám, OK, bodám to, jdu spát radši, protože jsme měli sraz už v 7:30, takže jsem stával nějakých 6:45, šel jsem potom ke staďáku a říkal jsem si, OK, tak když aspoň jedeme ven, tak doufám, že tam bude nádherný hřiště. Hráli jsme na umělce, pískej konec, kámo, to je průser prostě. Ta rozpálená umělka, úplně rozbombardovaný prsty, tyjo. No nicméně, hráli jsme proti týmu Chaves
a to Bčku, který hraje taky 4. ligu, myslím, a Ačko hraje 2. ligu. No, když jsme projížděli kolem stadiáku, tak teda myslím říct, že ten hlavní stadion mají fakt pěkný a pak jsme jeli do toho tréninkového centra, kde jsme hráli svůj přátelák. Co bych k tomu řekl? Hrál jsem posledních 30 minut a hrál jsem na levém křídle, kámo. Tuhle pozici jsem ještě nikdy v chlapském fotbale asi nehrál. Takže jako nová zkušenost pro mě. Prostě ten trenér mě vidí výš, jakoby normálně na tempu jsem hrál třeba 6 nebo 8, někdy 10, ale tady mě prostě v modelovce stavěl na hrot, na levý křídlo, takže jako výš myšleno blíž k soupeřově bráně. A začala asi ta jako nejlepší 11 od nás a bylo to jako vyrovnaný docela dobrý zápas, fakt jako ale intenzita neskutečná. Oproti těm tréninkům to prostě zase šlo jako o 2 levely výš, jako prostě tyjo, jízda neuvěřitelná, ještě na té umělce, jak bylo vedro klobouk dolů před všema klukama, že to jako uběhali, třeba 60 minut, to je jako masakr na tom úplnej. No a vedli jsme 2-0, fakt hezký góly padly, pak jsme tam šli jakoby nějaký to Bčko, nebo prostě náhradníci, nebo lidi na zkoušku a já jsem na lajně hrál s jedním klukem, který jakoby nevím, prostě na mě nemluvil, takovej, jako nevím, prostě, že mi jako nepomohl, že kdybych tam měl nějakého zkušenýho pardále, tak by mi asi pomohl, no a kámo, bylo to špatný, jako fakt jsem tam pozičně v tom plaval, prostě já jsem měl pokyny, že mám vždycky zavírat střed hřiště, doufám, že budou, jako natáčel jsem ten zápas, takže doufám, že z toho bude video, ale třeba ne, tak ti to jenom popíšu. Já jsem měl prostě zavírat střed hřiště a nechávat toho svého beka, kterýho jsem měl jakoby co byl můj hráč, tak jsem ho měl nechávat volnýho, aby jako neprošla průnikovka, jenže ten problém byl v tom, nebo já jsem viděl ten problém v tom, že vlastně ten stoper to mohl jednoduše dotočit do toho beka, on si dal dotek a já už jsem prostě nechyt, prostě jako to jsou rychlostně a fyzicky a technicky tak dobře vybavený hráči, že pak je to strašně těžký jako chytat, nebo to mohl hodit jenom přes palec, přeze mě a zase jsem ho nemohl chytit. Šli jsme tam za stavu 2-0 a za 30 minut jsme dostali 4 góly, kámo, 4 góly a prohráli jsme 4-2. A nejhorší na tom bylo, že jako posledních 10 minut jsem se cítil nejhůř normálně. Odehrál jsem jen 20 minut a potom 10 minut jsem se cítil fakt šíleně. V zimě jsem byl na fyzických testech na FTVS a jsem se těch 10 minut celý jsem se cítil jak prostě poslední minuty na tom páse, jenže na tom páse z toho můžeš slíst, ale tady z toho hřiště prostě neslezeš, jo. Takže jako vůbec nejsem spokojený, bylo to fakt jako náročný, nepříjemný, hodně náročný. Je to boj, jako kámo, je to pro mě úplně něco novýho tohle týden. Zítra máme 2fázový trénink, potom 2fázový, v sobotu zase 2fázový, v neděli 1 fázi, takže tohle týden je to prostě nějakých 11 tréninků a zápas, což je prostě brutální, jako to je fakt masakr tempo. Každopádně se na to musím zvyknout, jako jestli chci hrát takovouhle úroveň, tak mám určitě na spousta věcech ještě musím zapracovat a je to jízda a zároveň, jsem to několikrát zmiňoval, ale prostě mě trápí prsty na nohou, ať to potom ukážu. Se mi dělají prostě otlaky zevnitř prstů a včera už to bylo tak k nevydržení, že na odpolední trénink jsem si musel půjčit od jednoho kluka kopačku, která je o 1,5 čísla větší, než mám normálně. Takže na pravačce jsem měl klasicky svoji Tiempovskou 43 v klidu. Na levačce jsem měl, kámo, Puma Future 44,5, protože jsou prostě široký a ta kopačka je větší. A jako kdybych tam měl na levačce tu svoji kopačku, tak já prostě nemůžu trénovat, protože mě ta noha strašně bolí. Fakt to jako v té kopačce je k nevydržení. Takže jsem hrál o 1,5 čísla větší kopačkou, vzal jsem si teda 3 ponožky, abych to jako nějak vycpal. Každopádně naštěstí jsem aspoň na ty nohy celou dobu nemusel myslet. Nebo jakoby na ty prsty, protože fakt jako předtím se to nedalo. Tak jako doufám, že se to nějak zlepší. Byl jsem u spousta doktorů v Česku. Různé věci na to střídám masti, snažím se to držet od sebe, nechodím v uzavřený obuvi, aby se to uzdravilo, ale věř mi, kámo, že to fakt není lehký. Jako teďka já prostě poslední dny nestíhám vůbec nic, já jenom jdu na trénink, přijdu domů, najím se, spím, jdu na druhý trénink, přijdu domů, najím se, spím.
a takhle jedu prostě furt dokola. Jako kdyby takhle měli pokračovat ty dvoufázové tréninky, tak v životě nejsem schopný dělat content ani videa a za to se omlouvám, že teďka ta tvorba prostě jde stranou, protože tady mám tu šanci a fotbal pro mě zkrátka je priorita a chci to zkusit pušnout. Tak uvidíme, co to přinese. Každopádně je to fakt mega zajímavá cesta, ale zároveň je to hodně náročný, je tu spousta problémů, který ti ani nebudu popisovat, ale věř mi, že to fakt není zadarmo a že rozhodně není všechno jenom pozitivní. Každopádně, co si z dnešního zápasu odníst, že musím makat, no. Prostě bude to boj, bude to fakt hodně těžký a musím, nebo aspoň mám nějaký měřítko, kam bych se měl posunout, jestli tady chci hrát, protože bylo to dneska fakt ostrý a hustý vystřízlivění. Jestli tě tato cesta baví, tak budu moc rád za odběr, like, zviditelnění, nějaký komentík a schválně mi napiš, co by tě zajímalo. Jestli máš nějaké otázky, tak je hoď do komentářů a třeba si dáme nějaký kecací Q&A a já se jdu najíst a jdu se stěhovat, kámo. Stěhuji se z apartmánu na dům, takže kdyby chtěl i house tour mýho domu, kde budu teďka bydlet delší dobu, tak určitě mega rád a pak jdu jenom odpočívat a zítra znova. Ale jak už jsem jednou říkal, tohle je, co jsem celý život chtěl prostě. Takže, jaký si to uděláš, takový to máš. Měj se krásně a zatím, čaues.